nádhera. Mořská krysa buněčina. V doprovodě starý vodní krysy Pavěny. A krysáka Petra Cajnamora. Jestli chceš nějaký dojmy, tak jsem se tady dám na toho pána, co přede mnou celou dobu poslední 4 hodinu dělá. Já nesmím nic říkat. Kupu. Že mě dvakrát máme zaklul. Protože se vždycky nasáčkuje doprostřed té deky. Respektuje to, že za ním taky někdo jede a chce se tam dostat taky. Hustá peřej. VV2. Tak mě oběť. Ano. Ale úplně. Včetně hlavy. A teď? Ach jo. A vyplouváme na moře. Právě se dostáváme do oblasti Brakických vod. Ten západní pláž tady. Bude až na to moře jsme nevěli, ale myslím si, že si to jako moře můžeme učítat tohle. To je dobrý. Dál už je vítr, vlny. Takže je zde buničina. A zbytek volí vstup. Já už s nima přetrval partu. Ale houpá to tu krásně. Já jsem jel to. To moře. Strašně hloupé. Ten přístav, jak se ti to líbilo? Nelíbilo vůbec. Nelíbilo? Ne. Takže příště na